TV Deko uvádí Ticho už to roste. Když prosinec a leden nedělají, co mají, únor řádí. Ticho už to roste. Jak by vypadaly naše čekanky, kdyby nebylo dobrého pana Beziéra? Ticho. A semínko, v tobě zpívají zítřejší květy. Ticho. Starejte se o svoje podpěry, ale nedělejte jim hranaté hlavy. Ticho. Rozcinkejte zvonkohru ve své zahradě. Už to roste. Nečekejte, až napadne sníh. Růže se sázejí teď. Bosé růže. Roza, roza, rozum. Růže, to víme, skloňuje se mnoha způsoby a každý má své zvláštnosti. Pokud jde o sazenice růží s holými kořeny, ty vyžadují, aby byly zasazeny koncem podzimu nebo v drsnějších oblastech začátkem jara. Ať jste je koupili na dobírku nebo v obchodě, musí se bez prodlení znovu zasadit, aby se předešlo tomu, že kořeny uschnou. Nejprve je nechte celou noc namočené ve vodě. Ráno je upravíte tak, že zastřihnete konce kořenů a odstraníte ty špatné, ty, které jsou polámané nebo vypadají nemocné. Když už jste v tom, využijte toho k tomu, abyste ustřihli suché a poškozené větve. A potom, než je zasadíte, ponořte kořeny do směsi vydatné zeminy a kravského lejna a nechte je tam 3 hodinky. Teď je třeba připravit jámu. Musí být prostorná, stejně široká jako hluboká, aby se do ní kořeny pohodlně vešly. Pozor, aby se keřové růže cítily dobře, musí mít od sebe vzdálenost 60 cm všemi směry. Nyní vyndejte růže ze směsi a vylijte obsah k belíku na dno jámy. Hoďte na to zeminu smíchanou s rozleželou mrvou a přidejte několik hrstí speciálního hnojiva s dlouhodobým účinkem. Potom dejte růži do středu jámy a pěkně rozprostřete kořeny. Krček, to znamená dolní část kmene, musí přesahovat o 2,5 cm úroveň půdy. Abyste se o tom ujistili, pomozte si tyčkou položenou přes jámu. Potom jámu zaplňte lehce přihnojenou zeminou a zalijte. Vůbec o tom nepochybujte. Když jste tak dobře pracovali, vaše růže vás už příští rok báječně překvapí. Zámotky, čekanky, locilka. Čekanky krásné a bílé jako pštrosí vejce. Je taková hojnost plodem přírody? Ano, i když jí trochu pomáhá metoda, kterou vymyslel v roce 1850 pan Brezier, vedoucí pěstování v botanické zahradě v Bruselu. Metoda, která se velmi snadno stále uplatňuje. Uvidíte. Koncem jara nebo začátkem léta do úrodné lehké půdy, kterou není nutno pro tuto příležitost zpracovat, zasejte do řádku semínka. Později budete muset sazenice přesadit na vzdálenost 20 cm. Koncem léta budou rostliny dobře vyvinuté a budou mít zelené listy. Tady zasáhne geniální postup belgického zahradníka. Stejně jako on, vytrhejte sazenice z kořeny a nechte je schnout v polostínu po dobu 10 dnů. V tu dobu odtrhněte listy na 3 cm od krčku a odřežte konce kořenů, aby měly stejnou délku 20 cm a odstraňte vedlejší kořínky. Jestli je podnebí mírné, sklízejte každých 14 dnů podle své potřeby. Jestli jsou u vás zimy příliš drsné, vytrhejte celý záhon a dejte kořeny do krechtu, do písku a do chladna. Naproti tomu v komoře, kde se teplota pohybuje mezi 15 a 19 stupni, budete moci své čekanky trochu popohnat. Vezměte 30 cm hlubokou bednu a naplňte ji vlhkým kompostem. Potom do něj zasázejte kořeny lehce od sebe, nesmějí se dotýkat. Aby čekanky vyrostly pěkně bílé, musí zůstat v temnu. Budete tedy muset bednu přikrýt černou plachtou. Dobře hlídejte vlhkost země a na konci 20 dnů budete moci sklízet dobrý salát z křehkých čekanek. Máte-li málo místa, můžete provádět stejnou operaci ve velkých květináčích, jenom je prostě přikryjte květináči stejných rozměrů, kterým jste pečlivě ucpali drenážní otvor.
Když jíte tak hezký salát, přiznejte, že v ráji zahradníků je jeden Belgičan, který má být na co hrdý. Osud květů. Letničky a dvouleté rostliny sdílí stejný tragický osud. Poté, co celé léto zářily, umírají s krásnými dny. Je to trochu smutné. Nezbývá z nich už nic. Nic, ale ano, zbývá to podstatné. Semena, která byste mohli velmi dobře znovu zasadit příští rok, nicméně za podmínky, že je sklidíte vhodným způsobem. Podíváme se na to. Některé květiny, jako slézová růže, nevyžadují tolik úsilí. Stačí, když sklidíte semena, která se vyvinula ve svých malých příbytcích pod původním květem, dřív než spadnou. Potom je dejte prostě usušit na slunce a pak je uložte do sáčku. Naproti tomu slézovce, kokardy a ostrožky se musí vytrhnout, když dokvetou, a zabalit do sáčku z papíru, etamínu nebo závojoviny. Dobrý způsob, jak recyklovat staré záclony. Potom už je stačí jen pověsit hlavou dolů na chráněné místo a do sucha. Za několik týdnů sáčky energicky zatřeseme a semena spadnou dolů. Bude stačit, když je trpělivě přeberete a během zimy uložíte. Ty stejné plátěné sáčky se mohou také uvázat přímo na rostliny okolo semeníku. Tak nepřekazíte další kvetení. Když jsou semena suchá, stačí, když to uříznete, abyste sáček odstranili. Navíc by vám tento systém umožnil sebrat semena z prvních květů, která jsou největší, a budou mít tedy největší šanci, že z nich příští rok vyrostou nejkrásnější květy. Když plníte tyhle sáčky z průhledného papíru, který filatelisté dobře znají, nezapomeňte poznamenat jméno a barvu rostliny. A jestli ještě máte čas, vymalujte si etikety barvami. Hodně vám to pomůže. Tolik obrázků, až zima skončí, povzbudí vaši touhu vidět tyhle krásné květiny růst. Vaše trpělivost bude za několik měsíců odměněna, až tady budou vaše nové květiny, aby řekli světu, jak osud někdy nabízí zítřky, které zpívají. Konečně vidíte, že záleží jen na vás, jestli dáte svým oblíbencům nový život. Podpěry. Pozor na oči. Stará větev, kterou jste zahlédli v bambusovém houští, popadneme zahradnické nůžky a hop, je tu nová podpěra. Vlastně je to vždycky stejné, ale koncem léta je jimi zahrada tak nadspaná, že už si toho nevšímáme a zapomínáme na ně. A tak se jednoho dne sehnete, abyste vytrhli plevel a málem si ji vrazíte do oka. Bez meškání se tedy musí najít nějaké řešení. Některé se dokonce dá udělat v rodině. Pro začátek si opatřete obyčejnou kouli z buničiny nebo kytu. Ohřejte ji v dlaních a promíchejte. Když do ní přidáte trochu hlíny ze zahrady, dodáte jí původnější vzhled. Nechte promluvit umělce, který ve vás je, neboť je dovoleno vše. Od legračních tvarů až po obyčejnou kouli s napíchanými semínky nebo perlami. Existují také modelovací hmoty, které na vzduchu tvrdnou a jejichž barvy vám dovolí ty největší barokní blázniviny. Můžete dokonce obalit podpěru několika prstenci. Ty pomohou rostlinám se pnout a zabrání tomu, aby vázání klouzalo. Jestli se vám všechny tyto nápady zdají příliš výstřední, diskrétnější řešení spočívá v zastrešení vrbové větvičky na konec bambusu. Zahnutá a přivázaná proutkem vrby vytvoří větší nebo menší kroužek, do kterého se bude moci rostlina usadit. A teď si budeme moci říkat, ukaž mi své podpěry, já ti řeknu, kdo jsi. Zvony nejsou hloupé. Jsou krásné ty zahradní zvony, které se pokrývají jíním v zimě, když jsou naplněné slámou, a které září ve slunci v létě, aby pomáhali melounům zrát. Dokonce ani u vetešníků už nejsou skleněné zvony k nalezení. Je to škoda, protože byly moc praktické pro rychlení konvalinek,
na startování rajčat nebo na ochranu těch nejzimomřivějších rostlin během zimy, v suchu pod touhle koulí pěkně zachumlané ve slámě mohly tyto křehké dámy pohodlně čekat na příští sezónu. Dneska můžete chránit své rostliny ve slámě a přiklopit je kameninovým květináčem. To vždycky pomůže a nic vás to nebude stát. Nicméně, když máte tak trochu odvahu, nic vám nezakazuje vyrobit si velice účinné zahradní zvony skoro za babku. Nejprve spojte 4 dřevěné lišty do čtverce. Váha této základny zabrání tomu, aby to celé uletělo. Do rohů upevněte 2 železné skřížené obloučky, potom to potáhněte a svorkami na okrajích připevněte plachtu z průsvitného plastu nebo kuličkový papír. Abyste pěkně vypnuli záhyby, začínejte vždycky dávat svorky od středu. Jestliže počítáte s tím, že vyrobíte několik zvonů, dělejte je v postupných velikostech, pak je budete moci dávat na sebe a snadněji uklízet. Stejným způsobem můžete chránit mladé hrachory nebo rychlit rajčata, když navléknete na jejich podpěru tvar podobný stínidlu lampy, které si vyrobíte ze železného drátu a potáhnete kuličkovým papírem. Suknička nahoře, utažená okolo podpěry, umožní regulovat vlhkost vzduchu. Za krásných dnů budete tak moci rostlin odkrýt, když prostě vytáhnete tento mini skleník na vrcholek podpěry. Poslední zvon zdaleka není hloupý. Dělá se tak, že se překrojí plastová láhev a její horní část se dá na květináče s výsevem, trošku širší. Takto nashromážděné teplo urychlí růst vašich rostlinek a zátka dokonce poslouží k regulaci stupně vlhkosti uvnitř. V případě náhlého ochlazení chraňte své květináče slámou a honem ještě přikryjte zvon kornoutem z několika vrstev novinového papíru. A teď můžete klidně obíhat starožitníky, neboť vaše rostliny nebudou trpět vaším neplodným pátráním. Vyrobila TV Deco v roce 2006.